hrdinka finálového utkání Dominika Buček. Dominiko, 5 bodů ve finále poháru, fantastický výkon, tak co na to říkáte? Děkuji, tak mi se zápas asi povedl, já rada hraju proti Tatranu, jsou tam rychlé, silné hráčky a mi to úplně odpovídá, takže asi tak, no, povedený den. Obhajoba finále poháru českého florbalu, tak jak moc těší tady to vlastně pokračování toho vítězné pohádky? Moc, užíváme si to, že je to vlastně naša obhajoba a i k tomu, že máme vlastně lístek na Champions Cup, takže je to super, oslavy budou výborné a no, už se na to těším. Už vlastně v rozhovoru před finále prozradila Šárka Staňková, že jedním z vašich cílů v této sezóně je double, takže se dá říct, že máte polovinu úkolu splněnou. Ano, rozhodně, ale asi nemůžeme si sednout na tom a prostě makat dál a čekat jenom na to, že povede se nám tento rok už v finále. Vlastně finále poháru skončilo nakonec 11-0, ale přece jenom byly nějaké okamžiky, ve kterých vás Tatran potrápil? Rozhodně, Tatran hrál skvěle od první třetiny. První třetina skončila podle mě 1-0, takže byli fakt vyrovnaným soupeřem. Myslím si, že pak už prostě jsme byli asi klidnější v hlavách a tohle prostě, kvůli toho prostě jsme vyhráli tolik, co jsme vyhráli, no. A vy vlastně pokračujete ve skvělé sérii, v extralize jste taky ještě neprohráli, tak co je vaším cílem teďka vlastně do konce základní části extraligy a pak i vlastně do toho playoff? Tak rozhodně je to, že ať neprohrajeme žádný zápas, sbíráme body, dáváme goly, ale ať zlepšujeme tu naši hru, ať jsme do toho playoff perfektně připravené a ať se můžeme těšit z postupu do superfinále.